Prkáče. Takže uvidíme, co s tím Aleš provede teď. Čtvrtá první hvězde, druhý Kotínek. Jo. No, dostal se přes Dubovník jak Dízlera. Takže včera je tam Vlastimil Svoboda, no a za ním pak už Aleš Prkáček. Potom stačí to vypadá tak nesmání, vlastně, jako kdyby si Aleš příliš nevěřil. Jestli neudělá chybu, tak by je měl udržet za sebou. No. Takže první hvězde, druhý Svoboda, třetí Kovínek. Jede opět kontakt mezi Vlastimilem Svobodou a Alešem Prkáčkem. A Svobodu už Prkáček pokořil, teď má před sebou Bořivoj Kořínka. No a ten je poměrně daleko od něho. Takže včera Hilze, druhý Pavel Svoboda. To jsou nervy. Co to je? Včera bojují Hilze a Pavel Svoboda. Jestli to nervově udrží, tak ho udrží. Prkáček útočí, ale úspěšnější, takže Prkáček je na třetím místě. V tuto chvíli. První je čtvrtý, Vlastimil Svoboda pátý a Lubomír Dízer šestý. Musí dělat prdel, ne čurák, ty vole! Co jsi tam dělal, vole? Ale jezdecká chyba.